O dvojím vítězství. Kdo stoupá na vysokou horu, nejdřív pospíchá, potom jde a potom namáhavě zvedá těžkou pravou nohu, těžkou levou nohu, potom se plazí a každý kus skály, kterou sevře, je on sám a přemáhá sebe. Ještě tenhle balvan, ještě ten a ten. V každém je kus výšky, v každém kus vrcholku, kus tebe. Na jižní Moravě stávaly za starých časů hrady, které střežily hranice království. Na jejich věžích se střídali strážní a bedlivě hleděli k jihu. Odtamtud, z rakouských krajin, nejednou přitáhl nepřítel. Za vlády krále Václava I. byl moravským markrabím jeho mladší syn Přemysl, ale mezi Václavem I. a Přemyslem nepanovala láska a svornost. Přemysl se pokoušel zvětšit svou moc na úkor moci Václavovi. Kdekoliv objevil v královské moci trhlinu, vkládal do ní meč, aby trhlinu ještě více rozšířil. Když na Moravu vpadl rakouský vévoda Fridrich, markrabí Přemysl mu nebránil. Naopak, spojil se s ním proti Václavovi. Říká se, že jejich vojsko bylo mohutné. Na 40 000 ozbrojenců přitáhlo k pohraničnímu hradu Bítovu a oblehlo jej. Královský hrad Bítov byl znamenitě postavený a jeho obránci se odhodlaně bránili. Vévoda Fridrich spolehl na množství svého lidu. Přál si dobít hradu dříve, nežli dorazí na jižní Moravu král Václav I. v čele českého vojska. Proto vrhal proti hradu nové a nové bojovníky. Proto nastupovali u obléhacích strojů dnem i nocí nové svěží oddíly. Fridrichovo vojsko nedopřávalo obráncům ani chvíle odpočinku. Na hradě nebylo nikoho, kdo by posádku na hradbách vystřídal. Únava se věšela obráncům na ramena jako břemeno. Únava dávala jejich šípům nesprávný směr a oslepovala jim oči. Noc a den, den a noc. Boj se vlekl a obránci usínali ve stoje. Hradní posádce zbylo nakonec už jenom několik bdělých mužů. Vzdali se a těžkým krokem a se zarudlýma očima opustili hrad jako Fridrichovi zajatci. Fridrich se stal pánem hradu. Teprve nyní se přiblížil král Václav I. se svým vojskem. Postavil tábor před lesem, za nímž tábořilo vojsko vévody Fridricha. Zelená hradba lesa oddělovala české ležení od nepřátelského tak dokonale, že křoviny nepropouštěly křik a hřmot z jedné strany na druhou. Obě vojska vyčkávala. Vévoda Fridrich se necítil zdráv a nemoc podlamovala jeho odvahu. Král Václav váhal, protože nedůvěřoval části svých bojovníků. Mnoho jejich příbuzných a přátel stálo za lesem na Fridrichově straně. Kdo ví, kdo s kým by v rozhodné chvíli bojoval. Za toho váhání a vyčkávání navštívil krále Václava znojemský purkrabí, byl jim pan Boček, předek pánů z Kunštátu. Králi, oslovil panovníka, naši zvědové určili počet Fridrichova vojska a je to počet veliký, ale co nám chybí na množství, můžeme dohnat vtipností. Dám rozhlásit, že očekáváme posily. Zpráva o posilách proběhne lesem jako liška a za chvíli bude ve Fridrichově ležení. V raním šeru pak rozdělíme naše vojsko na malé oddíly a jimi obepneme nepřátelské ležení. Sevřeme Fridrichův tábor širokým prstencem ze všech stran. Na dané znamení se všechny oddíly pohnou vpřed a budou při pochodu na nepřítele lomozit a bez ustání bubnovat, jako by táhla obrovská vojenská síla. K
Král Václav svolil. V raní mlze se ozvalo bubnování, řinčení zbroje a křik. Lomos se blížil v kruhu ze všech stran. Fridrichovi zbrojenci vyskakovali zděšení z lože. Nepochybovali ani na chvíli, že českému králi dorazili posily a že je obkličují. Rychle se dali na ústup. Než se rozjasnil den, byl král Václav pánem bojiště. Fridrichovo vojsko opustilo Moravu, ale naděje na dobytí moravských území se Fridrich nevzdával. Léta, která následovala, byla neklidná. Král Václav I. bojoval se svým synem Přemyslem i s rakouským vévodou. Při jednom vpádu na Moravu se podařilo Fridrichovi zajmout pana Crha, purkrabího z pohraničního hradu Děvíčky a purkrabího z sirotčích hradů Nehrada. Oba si vyjeli jen s malou družinou do lesů a na cestě je obklíčil oddíl Fridrichova vojska. Rakouský oddíl je odvedl k vévodovi. Když se vévoda Fridrich dověděl, kdo před ním stojí, zaradoval se. Nechci vám ublížit, řekl. Naopak, moji zbrojenci vás přivedli jenom proto, abych vás mohl odměnit. Vydejte mi své hrady, domluvte posádce, aby se vzdala, a já vám zaplatím zlatem. Odměňovat nás přísluší našemu králi, odpověděl Nehrad. Neprodáváme zradu, řekl Crch. Takový odpor Fridricha rozhněval. Nechcete prodávat za zlato? Prodáte za katův plat, zvolal a poslal Prokata, který dovedl i z němého vynutit ano. Svěřil mu oba purkrabí a zle se jim vedlo. Kat je svázal a vynesl do mrazu na led. Když promrzli a mráz se jim doplížil až k srdci, začal se jich Kat znovu vyptávat, zda budou vévodovi povůli a zda mu slíbí poslušnost. Oba purkrabí odmítli svého krále zradit. Byli krušeni hladem a žízní a nezradili. Byli krušeni bolestí a nepovolili. Crch ztratil při mučení oko a Nehrad schroml na obě nohy. Vévoda Fridrich nedovedl jejich věrnost pochopit. Sám se hnal bezohledně za osobním prospěchem a dané slovo měníval podle potřeby. S věrnými purkrabími nic nesvedl. Utrýzněné a nemocné je poslal zpátky na Moravu. Vrátil se Crch na Děvíčky a vrátil se Nehrad na sirotčí hrady. Lidé na hradech jim připravili slavné uvítání, jako by se vraceli vítězové a nikoli propuštěnci ze zajetí. Ale oni byli vítězové, protože zvítězili nad vlastním strachem, nad svou bolestí. Nedovolili, aby je vévoda ponížil odměnou za zradu. A zvítězit nad sebou je těžší, než zvítězit nad jinými. Zpráva o jejich hrdinství prošla Moravou i Čechami. A žili pak mezi svými ve všeobecné úctě a dobré paměti.